Takže můj příběh se odehrával 11. srpna v 88. roce, kdy s kamarádem, kterým jsme spolu studovali strojní průmyslovku v Hradci, jsme jeli o prázdninách se vykoupat, vzali jsme motorky a jezdili jsme k řece Orlice, což bylo Tyniště nad Orlicí, a zaskákali jsme si tam šipky, tak jako vždycky předtím. A ten den se stalo takového něco zvláštního. Ono to vlastně začalo celé takovou mojí neposlušností, kdy otec mi řekl, abych něco udělal, pro něho jel něco nakoupit a já jsem nechtěl. A na motorkách jsme se teda s tím kamarádem zastavili u řeky a rozhodli jsme se, že si budeme zaskákat šipky do vody. A tenkrát, ten den to bylo krátce chvilku po dešti a na břehu, když já jsem se rozběhl, tak mi uklouzla noha a my jsme skákali v té době vždycky lomeňáky. A to byly šipky, kdy byl člověk jakoby hodně zakloněný a na břehu mi ujela noha, protože ten břeh byl vlhký a mokrý. A kamarád, který už skočil asi 5 minut předtím, tak potom vyplaval na pláž, tam usnul a já si chviličku po tom, co jsem skákal, tak jak už ten skok byl, nedržel jsem nad ním kontrolu, nad svým tělem, nestačil jsem dát vlastně ruce dopředu před sebe a když jsem dopadal na hladinu, tak se vlastně tenkrát stalo, že asi z výšky přibližně 3,5 metru jsem dopadl na hladinu vlastně nekontrolovatelně a čistě o hladinu jsem si rozdrtil 5., 6. krční obratel, což je někde tady v těch místech, kde člověk pohybuje krkem. Vteřinu potom jsem najednou zjistil, že jsem celý ochrnul a nemohl jsem hýbat vůbec ničím, rukama, nohama, hlavou. Celé mé tělo úplně komplexně ochrnulo a to byla situace, z které nešlo nijak vyjít ven, nemohl jsem ničím pohnout, nemohl jsem tu situaci zvrátit. A já jsem najednou věděl, že budu muset se nadýchnout a že už nemůžu nadýchnout vzduch, protože jsem pod vodou a přemýšlel jsem o tom, že přijde okamžik konce, že přijde smrt. A tenkrát jsem se velmi bál. Bál jsem se především toho, že umřu a že nevím, co je potom. Nikdy jsem předtím nic o smrti nevěděl, nikdy jsem nic o smrti neslyšel, ani o křesťanství, ani o duchovních věcech. Jsme se prostě doma, ani v okolí, ani ve škole v tom 88. roce, o ničem takovém jsme se nebavili. A najednou ten okamžik smrti, to byla velmi zvláštní věc. Já jsem myslel, že to bude něco jakoby, že bude cvák jako vypínač světla. Cvák je tma, cvák je světlo. A ono se něco takového stalo, ale byl to takový cvák, takový jeden jediný okamžik, kdy ten okamžik smrti já můžu popsat tak, že já jsem se najednou ohlédl za sebe a na dně v té řece jsem viděl ležet své tělo, tak jak je tady teďka před vámi, tak jak já tady jsem, ale přitom já, tak jak se cítím v tento okamžik, jako moje osoba, Jan Boštík, moje identita, byla tady, ale moje tělo leželo tam. A to byl ten okamžik smrti, kdy moje duše se oddělila od mého těla. Potom vlastně následovalo to, že já jsem přemýšlel, co se stalo. Nevěděl jsem, kde jsem, nevím, proč se to stalo. Jediné, co jsem vnímal, že to jsem pořád já, a akorát jsem nevěděl, kde jsem. A najednou, aniž bych já sám chtěl, tak moje tělo bylo tažené takovým úzkým tmavým prostorem. Na jehož konci jsem se dostal do místa, které bylo osvětleno takovou růžovo-žlutou barvou. A v tom místě jsem najednou cítil pocity euforie, blaha, štěstí a druhý pocit, ten byl velmi zvláštní. Já jsem najednou cítil, že už jsem tam někdy byl, že jsem tam doma, že jsem se vrátil domů. To byl prioritnější pocit domova, jakoby víc než ten domov u rodičů. To bylo velmi silné. A krátce na to vlastně nás se stala jedna velmi, velmi zvláštní věc. Já jsem do toho okamžiku byl úplně nevěřícím člověkem, který nikdy neslyšel o Bibli, neslyšel o Ježíši Kristu. A já jsem najednou cítil, že někdo přišel a že stojí za mnou. A tak jsem se otočil a za mnou stála postava zalitá v zářícím světle. A teď se stala velmi, velmi zázračná věc, kdy ve vteřině, kdy já jsem se podíval na to světlo, tak jsem okamžitě věděl, že to světlo je Ježíš Kristus. I když jsem k tomu neměl žádné podklady, žádné informace, žádné zkušenosti, vůbec nic. Okamžitě jsem věděl, že to je Ježíš Kristus. Najednou vlastně se začalo odehrávat několik velmi intimních scén s tím Ježíšem Kristem, kdy on si mě vzal k sobě, objímal mě. Já jsem najednou cítil, že se netopím ve vodě, ale že se topím v pocitu jeho lásky, kterou mě jakoby zahrnul. To bylo velmi silné, velmi, velmi intimní. A já jsem najednou cítil, že on mě zná,
znal mě jménem, ale znal i celý můj život. A já ho neznal, já jsem vůbec nevěděl, kdo to je, ale bylo to velmi příjemné setkání. A on mě potom, než odešel, tak mi vlastně položil otázku něco v tom smyslu, co chci říct o svém životě, jak ho chci obhájit. A to byla jednoduchá otázka, ale stala se velmi zvláštní věc. Já jsem na tuhle jednoduchou otázku neměl co odpovědět. Do svých 17 let to, co jsem prožil, znal, věděl, tak jsem nemohl nic použít. A já jsem se cítil velmi nepříjemně a pokořeně. Cítil jsem se jako, že nic nejsem, jako, že nic neznamenám. To bylo nepříjemné. Krátce potom vlastně následovalo to, že tenhle ten pocit jakoby odezněl a já jsem se znovu cítil, že tam jsem doma, že mi je příjemně, že to je pocit blaženosti, euforie. A ten prostor pokračoval někam přirozeně dál. A já jsem viděl, že ten prostor se rozděluje na cestu doleva a doprava a já jsem nepřemýšlel, si půjdu doleva nebo doprava. Prostě jsem chtěl někam jít dál. A najednou, než jsem došel k tomu rozcestí, tak těsně u rozcestí jsem slyšel znovu hlas toho Ježíše Krista. On řekl větu, kterou si pamatuju dodnes velmi dobře. Stůj, vrať se, ještě není tvůj čas. Já jsem nechtěl v tu chvíli jakoby poslechnout, protože jsem chtěl jít dál. A najednou tu větu on zopakoval. Stůj, vrať se, ještě není tvůj čas. A v ten okamžik mě vlastně vzal a já jsem se ocitl zpátky ve svém těle.